Těpéro, zdraví tě Nero a já vás vítám při svojí další vrazi na Minecraft. Je to seru Cast já a zároveň si mi někdo zná zvem Lucky Block Wars. A jdem na to, jdeme teda hrdě. Oh, Ender Pearls, nice. Neříkejte mi, že přiletěl další Superman. On přiletěl bobřík. On přiletěl prostě bobr. A snažil se mě zabít. Já nemám rád Supermany, ty vole, prostě Superman se vrací, nebo já nevím, ty kráso. Který prostě přiskočil. Je, ne. OK. Já nemám rád Supermany a nikdy nebudu mít. To jsou strašní sviňáci. Sami napište, kdo má rád Supermana, protože já už vidím, že prostě Superman se navrátil, mě prostě chtěl zabít, ale já měl v ruce svoji osudnou sekeru, kterou jsem ho umlátil a on prostě nevěděl a padl. A prostě nevěděl. Och, och. Tak jo. Každopádně vezmu si to takhle, teď bych si mohl udělat ještě tohle. Proč mi přijde, že do mě někdo střílí? Proč mi to sakra přijde? Jdu dolů. Šup. Tak jo, já mám knockback, nice. Proč mi přijde, ten týpek se snaží mě zabít? Je to jenom jakože můj názor, jo? Ale já s ním souhlasím, protože mě tak chvilku ještě zabije, jestli bude takhle střílet, ale já už jsem tady dole, tím pádem si myslím, že mě jen tak nezabije. Počkej, já nemám luk, to je v pytli, nemám luk. Já vykouknu, no počkejte. Kuk. Počkejte, já vystřelím po něm ovce. Ovce! Já ho nezabil, škoda. Ale snad tam byla. Snažil jsem se, to musíte nechat prostě, jo. Tak, já se bojím, že to, hele, nestřípujem taky. Po něm taky už někdo střílí, káma. Nice. Já mám teďka svoji osunu enterperlu, ale bojím se, aby mě nesestřelil. No právě, vidíte, jak se na mě dívá už, no, střílí, ty vado. Mě teďka pod merkem tady tohle blázna, který mě chce zabít. A já nevím, jestli tam dostřelím, abych to musel nějak vypočítat úhly, jestli to tam dostřelí. A co, riskneme to. Jak se prostě skočil, A ještě se mi zbylo srdíčko, no neříkejte, že se mi to nepovedlo krásně. Já myslím, že se mi to povedlo nádherně. Nice. A máme akorát tady tenhle, takže to si vezmeme takhle. Nice, další Ender Pearls. Vezmu si rovnou jablíčko, protože se potřebuji vyhýlovat. Jelikož nemám moc hápka. Takže super, zatím se mi to povedlo krásně. Edroky, ty nepotřebujeme nějak. Nice, Lucky Bow. Což je tohle super. Tak to si vezmeme, to si necháme líbit, nice, tak tady tohle už si nenecháme líbit, to už nepotřebujeme. Nice tyčka, Sucker Puncher, nebo já nevím, jak ona se vůbec jmenuje. Nice, tak to si vezmu, máme dva krumpáčise, takže si můžeme to vytěžit. Ale já nebudu těžit, bum. Tak. LOL. Nic se nedá dělat. Eč. Dále. Prasata! Super, jdeme, ježiš, Maria. Tak ty už nejseš kamarádský tvor. Já to vezmu on je opekl. Je, Hodor. Šup, čau, Hodore. Tak jo, teďka už se mi zdá, že jsme to nějak vybrali ty lucky bloky. A teď si vezmu ještě tady tenhle, ale mně přijde, že tady tenhle nebude moc dobrý. Jo, creeper, to nechceme. Tak jo, a jdeme zpátky dolů. A jdeme někoho zabít. Žena z tři už jenom. Tím pádem si myslím, že teďka po někom skočil. Teď si myslím, že se může pomstit tomu týpkovi, který mě chtěl zabít a střílel po mně. Jak blázen, ano. Ale jediný problémek je ten, že my bloky máme, jo, to jo. Přijde, že on střílí. Já budu taky střílet. Budu po něm taky střílet. Jako na mě, tak já trefil. Jako na mě, tak já k němu. Já nevím, jestli se k němu trefím, já se teďka bojím, že se netrefím a já se potřebuji trefit. Víte co, já si dám enterperly tady. Kdyby náhodou, jo, vezmu si jabko. Au. Se toho nebojí. Ten se toho docela nebojí, jakože. Jakože budu takhle po něm střílet. Já nevím, jestli trefím, ty vogo. Jo, zabil, nice! Takže se mi povedlo zabít a teďka potřebuji najít to posledního, takže tam tomu už nemusíme cestovat a teď najdeme to posledního, což mi přijde, že on je tam a přijde mi, že to je girl, že to je holka, takže jdem zabít asi.
No možná je ušetříme, když je to holka, nevím no. Ježi, ona roztomila. Ježišmarja. Sorry girl, ale já přece jenom budu muset být nemilosrdnej. Přijde mi, že nemá žádné věci. Už teď mi je líto, ale nedá se nic dělat, no. Hold. Tě budu muset popravit. Ahoj. Počkej, já ti mám mír, jo. Ježíš, promiň. Mír? Chápeš? Chápeš? Ježíš, ne, cute. Jestli se do mě obrátíte, tak já ji zabiju, protože mám věc, učím 7 diamondů, tím pádem bych si mohl ještě udělat tenhle krafták. A udělat si lepší tady tohle. Tak. Jakože jdem na jednu ránu, jo, já chci s ním mír, tak. Proč myslím, že to není holka, ale kluk? Jaký sakra? Já to chci zdržovat, jo, ale mohl bych ji jakože zabít. Víte, jak já jsem hodnej, já prostě nedokážu zabít holku Minecraftu, protože jako mají ten skill a tak roztomila, že já prostě to nedokážu zabít. Ale tady u tebe budu muset dělat výjimku, protože mi přijde, že ty chceš mě zabít. Nedá se nic dělat. Chceš mě zabít. Loučím se s tebou. Promiň, je mi to líto, ale muselo se tak stát. A já si myslím, že můžeme jít rovnou dále. Jdeme na to, jdeme rychle ničit tady Lucky Bloka Dosos a máme mečan Dosos, nice, naladil jsem jinak rým na začátek. Tak jo, super. Já rychle si vyberu teda ty Lucky Bloky a jdem je všechny zabít a mám tady prasata, měl jsem lák a nechápu proč, ale nevadí. Bedrock, ten mi nepotřebujeme nějak, hodil by se mi něco. Lol, no jasně, lol. A k čemu lol, to už se mi vůbec nevypočí, tady myslím byl někdo ještě předtím, pod tím, ne, jo. Si pamatuju ani, jo, nice, tak zrovna tenhle mi dal luk, takže super. Zrovna tenhle mi dal luk, dost, takže nice. Vezmu si pár tady tohle, no, protože si myslím, že se to bude hodit. A teďka jdeme, nevím kam vůbec, někam prostě jdeme útočit a někoho zabít. Hrdě je nás 10 a my prostě jdeme někoho zabít. Máme tady tohle 11, takže teď si můžeme udělat takhle krásně tohle. A nevím, co tamhle budeme dělat, ale jdem tam. Takhle. Čus. Zdravím tě, díky. Měl jsi zrovna tady tenhle, ten super. A měl jsi více šípů formy. Docela jakože jsem, to byl tupla. Tupla a auto. Teď, no, a auto. Tak jo, koukám, že to, že jsem docela spotřeboval hodně bloku na to, abych se dostal k němu. Tím pádem se nakopuju teďka zase trochu více a půjde už asi pomalčku doprostřed, no. Nevím. Koukám, že 7 jakože hráčů ještě je, takže v celku hodně, a nebo bych se vydal k tomu to bude potřebovat méně, máme už přece stack. Tak jo, a jdeme k němu teda. Mám luk, který vůbec nevyužívám, což je docela škoda. Ale uvidíme, zda se mi povede přežít na tady tomhle tajuplném ostrůvku, jestli po mě někdo nevystřelí a já se neleknu. No, uvidíme. Uvidíme za malej okamžik. Jestli tam vůbec někdo bude, jestli tam bude někdo ten ostrov vůbec přebývat, neboli obývat Kenobi. Nebo jsem řekl zrovna Obi-Wan Kenobi, ale nevadí. Každopádně ten nenašel ještě tady tohle. Já tam byl zrovna Hodor. Ale byl tady. Byl tady a tady nevím kam zmizel. Ale byl tady prostě. A já půjdu už asi doprostřed, protože mi nebaví chodit sem tam. A tam je ještě Lucky Block, kterého se si nevšiml. Je. Dík. Ten byl docela dobrý, ten Lucky Block. Ale Nixel umřel sám. Tak už nás jenom 6, což je super. Čím míň, tím líp a tím je všechno můžeme zabít. A to jsem omylem vyhodil. Tak, ne Lucky Bow, ne tohle, takhle. Super, teď se najím jabka ještě. A jde... No, neříkejte mi, že bych ho nesestřelil. Co se mi zamlouvá? Fá, já ho netrefil! Ach jo. Tak víte, jak to uděláme? Mi přijde, že z tamto ostrůvku tam je blíž. Tím pádem se tam dostaneme s tama, nebo tudma. Nebo přímo už to vezmeme tudma a tam to nějak přeranujeme a budeme tam. A já nás už jenom 4, jeden tam ten, po kom jsem pálil, ale nezastřelil jsem ho, protože já neumím střílet prostě.
Ty bych chtěl nějakou mapu prostě, jakože si stáhnu a zahrát nebo nejde natočit, učíme se střílet nebo nic takového, že jo. Jak mám sérii, učíme se házet enderperlou, tak něco učíme se střílet, protože by to bylo určitě si myslím nice. Tak jo, a jdeme na to, jdeme už pomalu doprostřed. Já to nějak vyranu tady, super, jsme tady. Mně přijde, že tu nejsme sami. Přijde, že tu jsme sami. Mně přijde, že jsme právě zabili. Mně přijde, že... Já se ti první. Super. Nečekal to. Nečekal další. Další přiběhl. Přiběhl Podex. Zabili jsme ho. Zabili jsme Podexe. Přiběhl další. Přiběhl do třetice všeho dobrého. Tady tenhle týpek. Musíme ho zabít. Musíme ho popravit. Musíme. Jo. Zabili jsme ho. Jo, zabili jsme ho. Takové nálety na nás byly, my jsme všichni zabili, já si myslím, že tohle bylo opravdu nice. Jak všichni na mě naběhli, mysleli si, že mě zabijou, byli tři nebo čtyři, no byli tři zdá se mi. My jsme nabili najednou, přibyl druhý, snažil se mě zabít, přibyl třetí, snažil se mě zabít, ale já jsem ho nakonec zabil a nepovedlo se mu mě zabít, tím pádem super. Takže jo, doufám, že se vám tento díl líbil, pokud ano, tam určitě zapomeňte nechat like. Pokud se vám tento díl opravdu hodně líbil, tak by byl moc rád, pokud by se bylo aspoň 500 lajků, abych viděl, že se vám to opravdu hodně líbilo, protože si myslím, že se to opravdu povedlo. Dále, pokud mi ještě máte odběr, tak se určitě přihlašte, určitě se pojďte do popisku videa, tam máte moje sponzory a taktéž moji facebookovou stránku a já se budu těšit u dalšího videa, takže čaute.